Východně od historického jádra města se v Uherském Brodě nachází nový židovský hřbitov s obřadní síní. Tato jediná celistvá památka vypovídá o historii zdejší židovské komunity. Na území hřbitova je umístěno 1085 náhrobních kamenů, z nichž asi 100 sem byla přemístěna po skončení druhé světové války ze zničeného starého židovského hřbitova. Náhrobky jsou vyrobeny ze žuly, mramoru a pískovce, často s cennou výzdobou a hebrejskými, německými a českými nápisy. Interiér obřadní síně z roku 1906 pokrývají pamětní desky se jmény obětí holokaustu odhalené v roce 1948.